Ty vole, co to je za psycho? Jak je to zneužívání rozšířený? Našel jsem neskutečné věci. Například, že řád dominikánů, který má 40 členů, 40 mnichů dominikánů, tak 6 z nich se účastnilo sexuálního zneužívání, anebo je na to vyšetřováno. Tahle informace je ve vašem dopise, který vy jste poslal představitelům státu ve snaze zabránit podpisu té smlouvy, která by vtělila církevní právo a nadřadila ho našemu národnímu právu. Kde jste k téhle informaci přišel, že by ze 40 mnichů 6 jelo v takovýchhle věcech, to je přeci brutální číslo, ne? Je to tak a tyhle informace poskytl po nátlaku i řád dominikánů, to znamená, že to je jejich informace a když sami přiznají 6, tak je otázka, kolik jich bylo doopravdy. Ty vole, co to je za psycho?